Dnes rozmeme niečo si spredaj a prečo môjho nového svojho videa na hru Mafia. Povedal som si už nejakú dlhšiu dobu, že by som niekedy mohol vyskúšať do Mafie Chaos mod a je to taká menší je taký menší problém a síce áno, strašne často to padá. Čo neviem ako opraviť, tvema to, prípadne mi ešte do komentáru, ako by sa to dalo opraviť. Ale hej, povedal som si, že prvýkrát v histórii natočím natočím Mafia tutoriál. Ktorý je vlastne jednoduchý, ale otravný. Ale s Chaos modom bude otravný a ešte otravnejší. Nebudem teda obkesávať a ideme na to. A toto mi na začiatku vždycky napíše, keď začnem novú hru. Nastavenie Chaos modu, rozprávajúce postavy, cez efekty a dajú sa nastaviť cooldowny na efekty. Blablabla. Pokiaľ vypnete hru, alebo hrá krešenie, ktoré čo sa deje až moc často, a seré ma to, tak tie nastavenia, ako ten efekt sa proste vypne. V tom prípade ako je, aby som radšej osnil, keby písali, čo robiť, keď to krečujú, ale tak whatever. OK, chlapče. Vítej ve škole pro opravdový mafiány. Každý správnej lump má v hlavě kompas, který mu říká kudy a kam. Takže následuj svůj vnitřní kompas a dojdi k pódiu, na kterým stojí stůl. Mhm. Nesleduje tě nikdo? Fajn. Teď vylez nahoru na pódium. A dávej pozor, ať se moc neumažeš. Mám pocit, že jsi ušpinil oblek, takže ti nebude vadit zkusit úskok stranou. Ještě něco? Teď dojdi ke stolu. V levém dolním rohu se ti objeví symbol AB Action Button. Nie, mne sa objavilo N a M, ale tak whatever. Action button oznamuje, že je možný provést nejakou akci. Tady môžeš sebrať zbranie ze stolu, udelej to. Je niekto ten voice actor, ktorý rozprával tento tutoriál? Hledej, chlapče. Hledej. Haló, je tu niekto? Asi jo. Žvanění ti jde. A co střílení? Vyber si zbraň z inventáře. No. Zlatý kolčík. Ty plechovky. Ukaž na nich, jak to umíš s bouchačkou. Očividne úplne na piču, alebo ja som idiot. Ale toto hra je rozbitá. Výborne, hľadom a policajti, ja tu som iba v budove a strieľam si plechovky. Som kokotný? What? Nerozbil som tú hru. Neposralo sa mi to úplne, že ja strieľam do tých... Ja mám pocit, že ja mám buď vychylenú úplne mušku v tejto hre z nejakého dôvodu. Čo vidíš, že ja do toho Mne je na piču zo seba. Ja mám pocit, že mi ešte jednu skôr dojem z náboje do seba skôr len tu... Teď si skús, jak se nabíjí. Ale pozor, když vyhodíš poloprázdnej zásobník, přijdeš o náboje, co v něm zbývají. Ale pozor, nemůžem se hýbat dopredu, lebo prostě chaos je to, kde super. Měl by se taky naučit měnit si zbraně co nejrychleji. Před poldama se ale s bouchačkou moc neukazuj, radši na veřejnosti vždycky schovej. Mhm. Teď vezmi ze stolu baseballovou pálku. Pohodička, však prečo budem cúvať ako idioti? Ja sa taký rád, že tu nie je efekt, že keby som sa potkol o niečo, tak sa zjebe, ako... Je to vôbec v nejakej hre? DO PIČE! Policajti ma našli, kurva. Ne! Okej.
Ono to vyjde. Ja si verím, že ono to vyjde. Čiže... Pod kabátem nemůžeš nosit celou zbrojnici. A tak když máš v inventáři velkou zbraň a další držíš v ruce, už ji nejde schovat. Když se jí chceš zbavit, aby ji Poldové neviděli, musíš ji zahodit. No, teď tu pálku zase seber, ještě ji budeme potřebovat. Pálka policajtům nevadí a je dobrá na omračování. Přiblížíš se k někomu zezadu, pořádně se napřáhneš a praštíš ho vší silou po hlavě. Zkus si to na figurantovi. Já mám pocit, že figurant asi... Dobrá rada. Teď vyzkoušíme, jak se to zřízení. Dá mi to efekt, že to odpali najbližšieho typka. Ja doslova ani som sa nemusel napriahnuť, aby som ho jebol svojou bejsbolkou. A ten týpek, ktorý mi hovorí, čo mám robiť, povie k tomu dobrá rána. Dobre, tak si vyskúšam aspoň na teba. Ďakujem. Môžeš ukrásť každé auto na ulici, když ťa to niekto predtým naučí. Čo graj... Do piče! OK, chlapče. Vítej ve škole pro... Kurva! Každý správný lump má v hlavě kompas, který mu říká kudy a kam. Takže následuj svůj vnitřní kompas a dojdi k pódiu, na kterým stojí stůl. OK, jdem pozjebat te plechovky, aby som si urychlil tutoriál. Tak to asi nepůjde. Čo asi za efekt? Only cop cars, výborne. Ja neviem prečo policaj... je to taká vec, ja nechápem či to má byť v tom chaos móde, alebo či som to... Fajn. Teď vylez nahoru na pódium. A dávej pozor, ať sa moc či som to posral, ale v prvej misii... sa tam strašne naspavnuje veľa policajtov, keď v prvej misii nie sú žiadni policajti. Mám pocit, že si ušpinil oblek, takže ti nebude vadiť skúsiť úskok stranou. Teď dojdi ke stolu. V levém dolním rohu se ti objeví symbol AB Action Button. Action Button oznamuje, že je možný provést nějakou akci. Tady můžeš sebrat zbraně ze stolu. Udělej to. Na pódiu můžeš udělat ještě jednu akci. Hledej, chlapče. Ano, můžeme se porozprávat s mikrofonem. Haló, je tu někdo? Asi jo. Žvanění ti jde. A co střílení? Vyber si zbraň z inventáře. Výborně, máme kurata. Trefíš tamhle ty plechovky? Ukaž na nich, jak to umíš s bouchačkou. Ano, tak mali sa mi tu spavnúť kurata, kurva. Teď si zkus, jak se nabíjí. Ale pozor, když vyhodíš poloprázdný zásobník, přijdeš o náboje, co v něm zbývají. Měl by ses taky naučit měnit si zbraně co nejrychleji. Dobre, tak pojďme na stůl, vezmeme k stolu. Moc neukazuj, tu se vám tak spavně... Kura! Výborně, já nemůžem ani zabít kura, to alebo... On zase vybuchol ten skurvený figurant. Já se pojebem asi. Teď vezmi ze stolu baseballovou pálku. Pod kabátem nemůžeš nosit celou zbrojnici. A tak když máš v inventáři velkou zbraň a další držíš v ruce, už ji nejde schovat. Když se jí chceš zbavit, aby ji Poldové neviděli, musíš ji zahodit. No, teď tu pálku zase seber, ještě ji budeme potřebovat. Pálka policajtům nevadí a je dobrá na omračování. Přiblížíš se k někomu zezadu, pořádně se napřáhneš a praštíš ho vší silou po hlavě. Zkus si to na figurantovi. Mám pocit, že figurant... Dobrá rána. Teď vyzkoušíme, jak si na tom zřízením. Běž k autu. Tentokrát určitě se nestane nějaká pičovina, kdy se mi dojde auto. Někdo předtím naučil. Jinak je, chtěl jsem zase dost tím verzi aj tu původnu hudbu. Co je si dávej pozor, a tě přitom nevidí policaj. Teď nastup. Po nastoupení... Ne. Ukazuje ostatní auta a také cíl tvojí cesty.
Dojeď podle něj na místo určení. A kurva. Já vybuchnem, já jsem v piči. Ne? Dobré, to auto vybuchne a my jsme v pohodě, že? Počkat, dá se failnout tutoriál? Počkej. Už nemám ten skurvený efekt, že když nastupím teraz do auta, tak vyletím do vzduchu, že nie? Já jsem tak rád do píče, že tato hra... Já nevím, proč to robí, že když mě vždycky naháňají policajti, tak mi ta hra spadne. Takže následuj svůj vnitřní kompas a dojdi k pódiu, na kterým stojí stůl. Nesleduje tě někdo? Ano, zdržuješ, kurva, má zobrat tento skurvený kód jako detektiv speciál, potom pojďme skurvený mikrofon. Mám pocit, že jsi ušpinil oblek, takže ti nebude vadit zkusit úskok stranou. Ano. Teď dojdi ke stolu. V levém dolním rohu se ti objeví symbol AB Action Button. Action Button oznamuje, že je možný provést nějakou akci. Tady můžeš sebrat zbraně ze stolu, udělej to. Na pódiu můžeš udělat ještě jednu akci. Hledej, chlapče. Asi ne. Jde. Haló? Je tu někdo? Střílení. Asi ne. Žvanění ti jde. A co střílení? Vyber si zbraň z inventáře. Já normálně budem robit speedrun na tutoriál. Lebo prostě jako OK, any percentage speedrun na Mafiu je jedna věc. A robí už někdo speedrun na tutoriál. Ako je zasmál, jsem se, keby len tak si povedal Peťan alebo Hanis, že ukážem vám tutoriál, ako urobiť any percentage speedrun na tutoriál. Ktoré? Trefíš tamhle ty plechovky? Ukaž na nich, jak to umíš s bouchačkou. Teď si zkus, jak se nabíjí. Ale pozor, když vyhodíš poloprázdný zásobník, přijdeš o náboje, co v něm zbývají. Sněží! Ano, je september. A za chvíľu prostě bude sněžit. Ako ten skurvený čas veřejnosti vždycky schovej. Teď vezmi ze stolu baseballovou pálku. Pod kabátem nemůžeš nosit celou zbrojnici. A tak když máš v inventáři velkou zbraň a další držíš v ruce, už ji nejde schovat. Když se jí chceš zbavit, aby ji Poldové neviděli, musíš ji zahodit. Teda zase efekt, že ho to přepríjde ještě ji budeme potřebovat. Tento figurant a exploduje, tak se asi podrbem. Je dobrá na omračování. Přiblížíš se k někomu zezadu, pořádně se napřáhneš a praštíš ho vší silou po hlavě. Zkus si. Já jsem viděl to počas je sněžené, kurva. Dobrá rána. Teď vyzkoušíme, jak si na tom zřízení. Sněží. Můžeš ukrást každé auto na ulici, když tě to někdo předtím naučí. Teď ukradni tohle. Tenhle typ ještě neznám. Vždycky si dávej pozor, ať tě přitom nevidí policaj. Teď nastup. Po nastoupení se ti vedle kompasu objeví radar. Ukazuje ostatní auta a také cíl tvojí cesty. Aha, jsem velice rád, že mi tu ukazuje mapu. Čočka, vlastně tu asi mapa není. Počkej, Gangsters Appear. Výborně. Ani jsem neodvězl Pavliho sama do barou, že jdu po mně, ne, gangstry. Bezva.
každém autě je i omezovač, který ti nedovolí jet vyšší než povolenou rychlostí. Vyhneš se tím pokutám od policajtů, který mají na radaru modrou barvu. Zapij prosím, jak už to vidět, prosím, jak už to vidět, prosím. A teď to nejlepší. Z auta můžeš za jízdy střílet, pokud ale řídíš, můžeš použít jen pistol. Moment. Vyber si Colt a zkus si to. Tada. Dostal jsem střelat teda z okna. Tak ho zraz. Ano, to je prostě znovu ty vyslovo. Motat v cestě, tak na něj prostě zatrup. Ano. Teď mě dobře poslouchej. Dávej si pozor na policii. Když spácháš nějaký přestupek, objeví se ti nahoře bloček, znamená to, že máš zacvakat pokutu. Stačí zastavit, zaplatit, když je dál. Když provedeš něco horšího, místo bločku se ti zobrazí pouta. Pokud tě policie dopadne, jdeš za mříže, snaž se jim na chvíli zmizet z očí, po čase pro následování odvolají. Nejhorší je, když se začne střílet. Objeví se symbol pistole, a všichni tě budou chtít jenom oddělat, pak záleží už jenom na tobě, jestli se jich dokážeš zbavit. To je všechno. Výborně, od teď mám pocit, že jsem asi v piči, lebo... tutoriál opustíš dveřmi zobrazenými na rada... že typkové, ktorí utekajú, tak ty vybuchnú. Ja budem rád pokladám tutoriál v dnešnej epizóde. Ako hej, pokiaľ budem mať toto... úspech, alebo pokiaľ by ste chceli ďalšie videa, napíšte do komentáru. Z Mafia City of Lost Heaven Chaos modu. A hej, pokúsim sa natočiť celú sériu. Čo bude celkom dosť veľký shitfest, keďže zoberiem do úvahy, že... táto sranda, jak si... Jej, snežné počasie. Táto sranda, respektíve tento mod, ako som hovoril, strašne často má vo zvyku padať a hej, je to celkom dosť na nič. Čiže okej, prvýkrát historii som natočil na môj YouTube kanál tutoriál z hry Mafia City of Lost Heaven a hej, bude celkom dosť sranda chcieť to ktorú celú sériu, keď zoberiem do úvahy napríklad veci ako závody, fair play, iné ťažké misie, a plus ešte to padanie, o môj bože. Čiže, pokiaľ sa vám video páčilo, budem rád za každú vašu podporu, like, odber, vždycky poteší, nejaký komentár k tomu. A ničo sa s vami ľúči a serus.